Ahoj, já jsem Dany a tohle je první video z mý nový série. Jsem tady s bráchou. Čau. A ten nebude hrát. A je to ne z obyčejného Minecraftu, ale trošku módního Minecraftu. Jak můžete vidět, mám tady forestry. Možná bych mohl hrát ještě nějaký mod, nějaký jiný. Uvidíme. Ale to by mohlo pro začátek stačit, zkusím, jestli to pojede, jo, nevím, jestli to, jsem to ještě někdy natáčel takhle videa z tady toho, kdybyste to chtěli, tak vám dám do popisku název té aplikace, asi to bude lepší, je to Innercore, kdybyste to někdo řekl, že tak jakože zvládl, takhle, no, já si dám asi easy, survival, Dany série 1, ne, série 1, cheaty nechám asi vyplný, no nechám to vyplný, a seed bude tam, taky napíšu do popisku, když tak. Dělej, sakra. Série 1. Jo. Infinite always. Ne, jo. Dobrý. Doufám, že nebudou ani zvuky hry moc potichu. Tak jo. Zatím se generuje svět. No. Tahle série bude založená na tom, pokud se vám bude líbit. Když jo, tak dejte like. Ať vím, že můžu pokračovat. Tak to je úplně spawn k ničemu. Ale kdyby se někomu z vás líbilo, tak vám dám do popisku. No tak to ne. Zase ostrovy. No. To bude problém. Tak nešeptej. Buď to mluv, nebo buď ticha. Já už jsem našel do Minecraftu. No, má tahle aplikace nepodporuje úplně nejnovější verze Minecraftu. Takže i když si stáhnete jakoukoliv verzi, tak vám to prostě přenastaví do té, kterou to podporuje a takže. No, já to asi teď střihnu a až nedojde něco zajímavého, tak sám ozvu zatím. No nic lidi, rozhodl jsem se, že by bylo asi rychlejší a lepší vytvořit nový svět. Takže, protože než bych někam doplul, tak by, nevím, třeba 15 minut, jako to. Já nemůžu, že jo, no. Se musím za chvilku jít koupat, že jako takže to bude rychlejší a asi lepší, no. Naštěstí to netrvá tak dlouho, takže. OK. Konečně pořádný začátek. Pokud znáte forestry, tak jakoby tady asi není úplně všechno. Ale jsou tady nový rudy. Vím, že tady je bronz, potom ještě nějak, nebo bronz, měď, možná i cín, teď nevím, co tady všechno je, ale je to fakt hodně, jako. No. Srovnou krumpáč. Jo, tady hned vidíte, jo, Clockwork Engine, jo. Tady je nějaká síťka, baťůžek, jo. Nějaký takový ty do včelina. No. Teď to fakt extrémně hodně, mám ten pickaxe. Tak. Kde je nějaký, kde je nějaká jeskyňka, tady? Jo. No, sakra trošku lagy, ale tak. Konečně tam nemáš místo trávy ty druhů ani. No,
se stává, no. No, ale těch legů, za ty legy se omlouvám, ale to se prostě načítá svět, no. Teď tak první díly, dva, tři, možná tři, jestli budou, tak budou trošku lagy, ale tak to nějak zvládnete, já taky. Bože, no, úplně výkonný, nějaký úplně super tablet, jo, takže. No. Tady není asi nic. Tady tam vlastně je něco zeleného. No, to jsi dál neviděl. Tak to jsi divný. Jestli tam fakt něco je, tak. Tak to bude fakt trapas. Tady taky. Tak nic. Jako asi bude lepší, když si udělám kamenej krumpáč a tak hej. A to je železo, proč? Je. Dobrý, a. Není dole? Asi jo. Jo. OK, tak tam nepůjdu. Další železo, sakra. No. Jo. Asi by bylo dobrý, kdybych si natěžil šudrák. Tři. Tak. Šutrákový pik. Jo, mám. No, protože jsi měl jenom dvě. Jak to? Aha, on byl tam. No, dobře, no. Šutrákový pik. Ten si dám sem. Prosím, máte toho, že yes, je tady toho víc. Takhle rychle. Já jsem no, rychle. Já ho vždycky najdu za strašně dlouho. Mohlo by to být rychlejší, ale OK. Mám trošku chrapocaka, nevím proč. Já jsem jeden, našel diamanty hnedka. 4, 5, 6, 7, 8. Au. Ahoj. Au. To je můj kamarád novej. A proč se zabíjí? Protože chtěl zrušit odběr. Jsem hrozný. Další železo? To tady bylo celou dobu, já jsem ho chtěl, akorát, že. Další železo? Ne, tam bylo. Sakra blbej gravel. Nikdo nemá rád gravel. Teda, kromě flintům, jo, ale jinak jako. Já nemám rád písek, vždycky na mě padá. Gravel je to samý. A štěrk je to samý. No teď. Máš tam železo. Teď asi pro něj jdu, ne? A myslím si, že jsi chtěl jenom vyšplát nahoru. Jdu. Bože, takový to těžení, to budu asi dělat většinou za kamerou, protože se to nikdo nebude zajímat. Tak. Jo, Wow. To se mi taky stalo, to nesnáším. Diorita se ti kopat nebude, to neopět k ničemu. Probnění, no. Vždycky si ti ukáže někde obrázek štítu. Tak trošku jsem se zničil točku a to nevadí. No to říkám lagy. To se mi dostane. Jo. Já to na to mám fakt dost. Na ten grivo tak nesnáším. Ještě že aspoň můžu jít nahoru sem k němu, k tomu kraftáku. A můžu si tady vykraftit pec. Tomu pec. A v té peci si udělat železo. A z toho železa krumpáč. Budu muset lidi? No nemůžu, protože nejde jsou.
Já jsem našla hnedka na začátku, myslím, že musím spadnout asi z milionů metrů a padla jsem se asi za hodinu do toho podzemí a spadla jsem do vody, teď jsem byla dobrý. Beru tam. Železo. Mě vždycky strašně štve, když najdu hodně železa, už mě to provokuje. Třeba jako té rudy. Já jsem jednou hrál, jen tak jako, že jsem ty mody zkoušel. Vešel jsem do jeskyně, vešel jsem s 3 stackama redstoneu, asi s stackem, nebo stackem železa, a tunou dalších věcí, jako tamhle máme cín, a tamhle, vedle něco dalšího. Tam bylo železo. Další. To nebylo železo? Nebylo. To bylo oranžový? Takže... Možná. Já vůbec nevím, co to tady je vlastně. Konečně to umím říct. Niť. Jsem ho řekla niť. Nevím, protože jsem to byl splet, ale líp jsem to řekla. To já nevím. Teda ví, už to ví, protože jsem si to řekla. Musím dát sem točku. Je. Yeah. Aha. Jsou to strašně hezky rudy a tamhle iron. A tohle byl cín, prostě extrémně rychle stěžil. A tohle je asi fakt... Co to je? Copper ore, neboli měď. Super. Super. Můžeš vylíct, tak. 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 Mě vůbec iron nevadí, on se strašně hodí. OK. Dobrý, to už je všechno. Ne. Jo, tamhle úl, tamhle další cín. No. A co? Čekat. Zase ten cín? Jo. Mám ho tamhle a dokonce dvakrát. Což nechápu. Jo. A jsem rád, že mám dvakrát. No tak když jsi našel milionkrát rudu, tak proč ne milionkrát si? Já teď asi brát nebudu, já sem potom půjdu. Ale teď si hlavně... Tu doma jsem šel. Teď si hlavně chci to železo vzít, udělat si bralný krumpáč. No, kde jsem to byl tady? Neza železí les. Ale dejte pokoj, hoši. Na tebe nezašáhnu. Buď good. Be good, bro. Já si tě začnu dělat měď. Vždycky z toho má strašně hezký krumpáč, jsem ho viděl, jak jsem měl. To sice jo, ale... Potřebuju pickaxe. Ne. A i sekirku. Ne. Říkat krumpáč, sekirka... Kamenej si dám pryč, dřevěný taky. Pavouček a žumbík. Kdo je pavouček? Ne, ale to žemo. Já jsem slyšel jenom... A cíně tady strašně hezký. Hezký. Hezký, ale... Ne, my si... Ukáž. Z něj možná ani nástroje nepůjdou. To je hezký. Je strašně hezký. Nebo aspoň mě se líbí, ale jo. Nástroje z něj nejdou. Ale můžu z něj... Ale můžu udělat bronzingot, až na to budu mít. Ty jsou potom různý baťušky, které jsou úžasný. Který mrtvé hodně. To sice jo, a ty máš zase bronze pickaxe, který nechápu, proč se kraftí obráceně. Ale je tlustý. Teď by to i vypadalo obráceně na obráceně. Ten bronz. No. Stal se tím někdy, že jsi viděl pavouka. No, pavouka jsem nechal říct. Sakem se to fakt trošku laguje, trošku mě to štve. Doufám, že to je kvůli natáčení. A já doufám, že si zase nelaku. Čeho? Jenom jsem slyšel podobný zvuk příchery. A takže jsem si, nekam mi to začalo. Jo. Hoši v klidu, jo. Ukáč se. Ah.
Mám jednoho, mám druhého, mám třetího. Dobrý. Easy peasy. A kde je pavouk? Pavouk je mi jedno. Jsem rád, že zdrhám. Jo, tady byl ten cín. To se řekne taky. To je sice super, že jsou dva, ale čemu mi jsou dva, když potřebuju jeden kopr u sebe. OK, tak po druhou stranu. Tady to vypadá fakt hezky. Ty by byl fakt hezký domeček. Krásně velký. Řeka. To jsem přesně čekal, ale půjdu sem. Když je nějaká podobná hora, tak vždycky je řeka. Nejdou na mě. Další apokalypsa. To je blbost. Další apokalypsa. Kolik těch zombíků je? Apokalypsa. Bez ticha už. OK, jeden, dva, tři. Tady bude někde vesnice. Tady musí být ale vesnice. Ale ještě to byl pátý zombík. Kde? Jeden, dva, tři, čtyři. Teď někde musí být povinně vesnice. Nemůže být zombie villager jen tak. Já jsem viděl zombie. Jako stalo se to? Já jsem viděl zombie villager. To je fakt hezký. Možná je za tou horou. Ale koukejte včely, no. To se stane, když ho stěžíte. 3,5 srdíčka down, možná 4. Tak. A vy mě posnechte na pokoj. Děkuji. Jo, tady se mnou zahlít kopr, co se hodně hodí. Vždycky máš na těch to moc hodně, ale vždycky to potom nestihne. To, potom tě to dorá dlouho, než to budeš. Tady nic není, a. Co jsi říkal? Další cín. Krása, už natáčím 17 minut, abych možná tak 20 minut. Hop. Tady to je hodně hezky, tady se zabydlím. Tady to je úplně úžasná plocha. Tohle je úplně úžasný vodopád, tohle jsou úplně úžasný krávy. Tady se prostě musím zabydlet. Oh shit, 15%. Skellig. Když se skrčím, tak by po mně nemusel vidět. Počkej, já jsem tam... Tak by mě jsem nemusel asi vidět. Já jsem si myslel, že tam vidím domeček. To nevím, možná. Je to možný. Zombík tě nevidí, to je zombík kostlivec. Kluci v klidu, jo? Já jsem si jenom přišel pro XP Prey. Fuck. Když jsi byl skrčený. Víš co, jdu na něj. Já se tě nebojím. Já se nebojím ani... Hajzle. Nějednou... Ježišmarja, jsem se tě lek. Nebojím, ale lek jsem se. Já jsem se jednou... Lekl nějakého skeletona na pavoukovi, to bylo. Jo, to se hodí. Pavouk se hodně hodí. Pavouku, ty blbe. Jsi hnusnej. Blbe musí, když je noc. Dva stringy, OK. Jsem rád, děkuji. Můžete čip sebrat. No, škoda. Ale... Může sebrat jenom svůj. To vím, ale... Ono, teď nevím, v který verzi šlo sebrat i skelikův, myslím. Nebo to byl mod. Možná mod. To uhlí tady nenechám. Mám jenom pár sedíček, takže... Nic se mi nechce, ale... Ne, to je normální. To mě asi nehýlne, co? Ale jo, hýlne. Sice divně. Ne, my si smrdím a mám hlad. No, vy jste mi vždycky říkal, že to znamená, že smrdí. To si vždycky kluci dělají srandu. 19,5 minuty. Já jdu na toho skelika. Mě tady pěkně iriduje. Jak iridium. Vždycky jsem našel, vždycky najdu v podzemí. Skoro nic jiného tady to je než, úplně nádherný. Než kostlivce na pavouku. No. Už jsem někdy psal, jak se to jmenuje, ale... Nebo jak se tomu říká, ale... To pavouka bych chtěl nalákat. Což hnusnej. Děkuji za nic. To je takový hajzl.
Děkuji za lůli. Čau. Zde. Tak jo. Já si myslím, že by tady to bylo úplně super pro nebo ukončení tohoto videa. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak dejte like. Pokud ne, tak mi napište do komentářů, co byste si přáli, abych zlepšil nebo natáčel. Je to na vás. Tady hodně creeperů, takže asi musím rychle. No, pokud byste chtěli další díl, tak dejte like. Můj seed bude v popisku videa. To samý bude s aplikací, přes kterou to hraju. A mod vám tam taky dám. Ještě se budu tohle zombíka. Čau. A já se s vámi loučím. Čau.